Ahoj ve spolek, zdravím a vítám u dalšího povídání ze světa tanků. Na začátek taková komerční, komerční vsuvka. Jde nám do prodeje nový ruský prémiáček Lehký tank 432. A pokud by vás zajímaly nějaké podrobnosti o tomto tanku, tak tahle stránečka bude dole v odkazu videa. Pokud by vás zajímala cena, tak v největším balíku 2216 v prostředním 1231 a nejlevnější kde je samotný tank, garážový slot pouze a 25 uh, těch. já jsem se to toho zamotal, posádka a bonus za 608 na 617 Uh, budíš je to čistě vaše volba, jestli se budete schovat podle toho, jestli chcete, anebo podle žlutého textu dole. Další komerční nabídka jsou balíčky pro šestkový tančíky Škodovka T40, STRV, švédský Dicromax ASU 100 Y. Uh, jsou na to momentálně slevy. Pokud po nějakém toužíte, tak směli do toho. Pokud by vás zajímalo, co je těch 6 items tady, tak je to samotný tančík, garážový slot, 100% posádka, 30 dnů premiáku většinou, nějakých pár goldů k tomu a balík 10 misí, tuším na pětinásobky expu za první pořádné vítězství s tím tančíkem, respektive těch deset vítězství. Tak, pryč od komerce, co je takovou asi nejzajímavější novinkou poslední doby, jsou drobné změny v programu komunitních spolupracovníků, komunity kontributorů. tedy. Řekněme, že ne všechny informace mohu sdílet, ale program Community Contributorů prochází nějakou změnou a až budu moct, tak podrobnosti vám přinesu. Zatím víme o dvou lidech, kteří program Community Contributorů museli opustit, obou je mi docela líto. A uvidíme, jestli nám to náhodou nedává naději na to, že by byl program komunity kontributorů ozdraven a že by se začalo něco maličko dít. Koho by zajímalo, tak na fóru vlákno program komunity kontributorů, obzvláště poslední stránečka stojí za přečtení a v té souvislosti si lahoučce rýpnu ještě do našeho komunitního manažera Kajíčka, Uh, 21. júla 2018 nám slíbil, že nám otevře znovu vlákno uh, k diskusi, a zatím stále ještě není otevřeno vlákno změny ve složení komunitního týmu. Uh, možná by stálo za tomuto maličko připomenout, přeci jenom už to dlouhá doba na to, aby moderátoři odstranili spam z tohoto vlákna a znovu ho otevřeli, jak nám slíbil. Ale teď už k misím. Začíná nám zítra ráno. Klasická zkušenostní horečka, takže pouze vozítka prémiová anebo vozítka desáté úrovně. Dostávají se za to zkušenosti na to vozítko konkrétní, s kterým tu misi dojezdíte. A na nejnižších úrovních je potřeba být mezi deseti nejlepšími, na středních taky mezi desetiny lepšími a na nejvyšších taky mezi desetiny lepšími. Máte vždy vyhrát 15 bitev v náhodných bitvách a na to dostanete potom ty zkušenosti na to konkrétní vozítko, s kterým dokončíte. Čiže v podstatě to jsou zkušenosti do posádky. Pokud máte nějakou posádku, kterou chcete trošičku popostrčit, tak se to hodí. Pokud máte naskudlený nějaký volný zkušenosti, tak v rámci této akce, což je docela podstatná informace, můžete změnit svoje volné zkušenosti za zkušenosti posádky a svým posádkám ještě víc pomoct v mnohem výhodnějším kurzu 1 10 místo 1 k 5, jak to je většinou obyčejně. Uh, takže pokud některý váš člen posádky čeká zoufale na nějaký svůj schopnost, tak ho můžete na tuto schopnost tímto způsobem dostrčit. Uh, budíš? Uh, pár drobností z uh, serveru vodko.cz uh, inzerovali tady už uh, na test serveru probíhající obtisky se správnou poznámkou, že se definitivně odkloníme od snah o realismu z válečných strojů. E, jako jo, je to sranda s těma obtiskama, ale z historií to nemá nic moc společného. A pokud byste chtěli koukat na nějaký videa s válečnou technikou, autentickou, tak navštivte tento článeček na serveru vodko.cz a můžete si tady ty videa pustit. Na stránkách, tady ten odkaz opět bude dole v popisku videa, je instruktážní text k tomu, jak ty obtisky používat. Tady jsme si to minule ukázali, to tam všecko je, tak tady se o tom můžete ještě něco přečíst. Plus je tady dole přehled, jak šel čas v úpravách, vizuálních úpravách vozidel. K tomu další link přidám vzhledu vozidla, tu je starší článeček, kde je přesně popsáno, co a jak v té lakovně můžete dělat, a jak, se to, jak to tam chodí. Včera a hlavně přes noc na Redditu, to je jako diskuzní, diskuzní server o všem možném, probíhaly otázky a odpovědi s nějakýma hlavou na mas VGčka. <laughs> a tak udělal jsem z toho droboučký výtah a to nejpodstatnější najdete na serudvodko.cz opět tady na ten článeček, odkaz dole v popisku videa. A asi nejpodstatnější, co se tam pro nás probíralo, jsou jednak ty experimentální úpravy matchmakeru na asijském serveru, kdy šablona 357 je potlačená a přednostňují se jedno- a dvoutýrový bitvy s tím, že dvoutýrový bitvy nejsou jako u nás 5-10, ale přibližně půl na půl, což je pro nás celkem zajímavý. Uh, a ještě něco jsem tady našel, na VG Festu v Moskvě, to znamená na Vánoce, oznámí nějaké uh, už blížší informace o tom, co mají v plánu na příští rok, protože v plánu jsou jednak nějaký úpravy vozidel, celých stromů, balans a posádky a munice. Údajně má přijít příští rok velké změny v těchto dvou odvětvích. Pokud by vás tady ty otázky a odpovědi zajímaly trošku podrobněji, tak na serveru Ricochet se tomu věnují v, ve více doslovném překladu. Pokud tedy chcete si překládat z polštiny, nebo vládnete polštinou, nebo vládnete Google Translátorem, tak opět další odkaz v popiskách tohoto videa je tento článek, můžete si počíst, případně přeložit. Na ruském serveru je k prodeji stylizační set, podzimní, podzimní vítr, tuším, to je v češtině. To jsou takové ty lístečky. Tady trošku vám se snažím ukázat. Takže, kdo na ruském serveru, tady na tom kanále už se o tom mluvilo před časem, tak Rusáci už mají tento kamuflážní set k dispozici. A tady v angličtině je ten azijský server, co se tam vlastně děje, všechno s Daily Bounce, takže od pana Harkonena. Opět tady to bude v popisku videa, takže v angličtině si můžete počíst, co se to vlastně na tom azijském serveru děje. Na ruském Facebooku World of Tanks skončilo první kolo turnaje Map. A dálnice zvítězila nad hranicí říše poměrně jasně. A rovnou začalo kolo druhý, kdy už spolu nesoutěží dvě mapy, ale rovnou po čtyřech. Zatím jednoznačně vítězí Ensk, v závisu za ním Pouštní řeka, a pak Opatství a Fjordy prohrávají zatím v tomto, v tomto zápase. Tak, na řadě jsou obrázky, tady to je jeden obrázek vysloveně malovaný, s polským obrněným hrdinou, tematicky tady máme LT432, nový prémiový tančík, který nám přichází do hry, a klasiku ruskou, ovšem na to, co se dá dělat, všechny tři obrázky opět v popisku videa. Tak, to je z informačky pro dnešek všechno, mějte se moc krásně, hrajte si. Uh, určitě líp než já. <laughs> uh, určitě potěší like nebo nějaká popiska dole. Diskuse může být. Případně sdílení, a zatím pá. pá.